OK, takže jsem tady zase na Trust SMP a už před obama utíkám fakt hodně dlouho. Dokonce jsem jediný, kdo to vydržel, ostatní se prostě musel někam schovat, protože už neměl sílu. Ale mám pocit, že už se blížím k té bombě, protože mě to samo od sebe přitahuje. Nevím, jestli je to vidět, ale mělo by to být vidět. Takže jsem se, že už je ta bomba blízko. Mám tady krumpáč, který tu bombu zničím, teda doufám. Co to je? To je. Ne. Zastav se. Prosím tě, stoj. Pane bože, to je černá díra, what? Já se rychle dám elektron, než mě to přitáhne, pane bože. Leď. What, co je tohle? Chtěl zničit celý SMPčko. Takže o tomhle Diamond mluvil na...